máš od víno, nebude to dobrá práce. To jsi mohla teda plavat rychleji. A byla startována poslední pátá rozprostá na 100 metrů znak. Daniele Zvíče Žalčího Vasová dosáhla do Doměřice 1.26 roků. A představíme si první rozplavbu dívky 50 metrů prsa. Na dráze 1 Ptáčková Adriana Praha. Dvojka Bláhová Tereza Katovic. Praha Špičová Petr, pětka Cáko Antonie Krupka, šestka Senůchová Marie Hradec Králové, jednička Žešková Adáka. Hop, zaber! Hop! Hop! Jeď! Yeah.